A to bylo úžasný. Když jsem dostal křeč, dala si prsty pryč. To jsi udělala dobře. Pane bože. Pane Piotr Schmidt, vy máte poměr? Fuj. Ne, tohle je moje sestra. Fuj. Ne, já jsem impotentní. Fuj. Ne, ona se dívala, jak si to dělám sám. Fuj. Vlastně je to muž. Fuj. Hele, fedrujte nám se víc úček. Děláme, co můžeme, ale dochází nám písmena. Tak naspůlte očka a pošlete nám je sem. To nejde, kolem toho je strašný papírování. Tak... To je mi fuk, beru to na sebe, rozpůlte je a pošlete je sem.